Ahoj lidi, dneska vám ukážu moje super Lego. Tak, tady si ho zapneme. Tak, je to vlastně tank z Lega na dálkové ovládání. Jmenuje se Challenge 2. Dáte byle. Jo, můžete si ho koupit kdekoliv, a jen jakože třeba v normálním obchodě. A ty drž hubu. Jo, má to 3 rychlosti, vypadni! Má to 3 rychlosti. A První, nestřílí to. jak? To je první, druhá a třetí. Má to světla. Tohle má... Ještě zezadu to ukáž. A ještě zezadu to má taky světla. Dělej to, hej, dělej, zkuj to. Je tady malý dáda. Nevadí. Nedádo, ne. Jo? Dá se tomu otáčet i věž. Uhni. To tady. Jsem to vypl. Doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že dáte like. Doufám, že dáte odběr. Vždycky dejte like. Každý den. Doufám, že dáte like nebo odběr. A čus lidi.